číslo 2 Doubnerová Adéla, KSP Kladno. Dráha číslo 3 Janíčková Barborová, Plavecký klub Krokodýl Brno. Dráha číslo 4 Štěpánková Adéla, Jihlavský plavecký klub Axis. Dráha 5 Michálková Kateřina, Delfín Břeclav. Dráha číslo 6 Buriánová Kateřina, SCP Pardubice. Nejlepší výkon 14-letých drží Janíčková Barbora 1:05:47, což je závodnice plavající na dráze číslo 3. Takže Barča se pokusí atakovat svůj nejlepší výkon v této věkové kategorii. Dráha číslo 3 Janíčková Barča, před dráhu číslo 2 Doubnerová Adéla z Kladna. Don't worry, be happy. Don't worry, be happy. Don't worry, be happy. A je tady krásný závěr a pravděpodobně dráha číslo 2, 1:05:82, Doubnerová Adéla, klub sportovního plavání Kladno, před dráhou číslo 3, Janíčková Balča, plavecký klub Krokodýl Brno, 1:05:87 a třetí doplavala Michálková Kateřina, Delfín Břeclav, 1:08:78. To jsou tři.